Tak jsme se dočkali a opět jsme navštívili Arboretum ve Vysokém Chvojně, tentokrát za příjemného teplého počasí. Prošli jsme téměř stejnou trasu jako při zimní návštěvě a obdivovali tento přírodní park s listnatými a jehličnatými stromy a různými keři. Velmi na nás zapůsobily různé cizokrajné stromy, nejhezčí se nám zdály červené buky. K zookoutku jsme přišli v době poledního klidu a místní zvěř jsme zastihli při odpočinku a jen na chvilku zapózovala při krátké procházce. A tak jsme v tomto krásném prostředí obdivovali zámeček a jeho okolí. Zahlédli jsme i nedalekou Kunětickou horu a tímto pohledem naše procházka skončila a již dnes se těšíme na letní návštěvu.